Těžko si sako, že vlastně moc nálezu, tamto sako najdu zas, moje sako. Linda a Linda a Linda, nejradši marmeládu se všech jídel má. Tahle ta má milá Linda a Linda a Linda, co dělat marmeládu prostě dává má. Linda a Linda a Linda, nejradši marmeládu se všech jídel má. Co dělám marmeládu, prostě ráda má. Zaběhla mi přes cestu černá strna, jel jsem zrovna za maminou do Brna. Až budete muset odejít, tak si budeš chcete dělat, jo? Musíš nastavit. Paráda. Tak, takže nakonec si... Voda. Teď ti stáhne lehnici a vyskočím. Tam je. Aha.
skup si dolů. No dostala jsi to, víš, že jo? Nohy drž u sebe. Tak, narovnej se a jdeme. Čau kameramane. Po levou, pravou. Dobrý Venduko. Ty byl první parádní. Dobrý. A dej druhou dopředu. Tak. Levou nejde. Tak, teď seš správně. Pojď. A nahoru. Co nejvejš, pojď. Dozadu nahoru. Šup. Teď. No podívej se, hned je to kousek dál. Poláková cestou domů povzdychla. To jsme to vyňoukli. Tady je taky, jo? Ano, a tady ještě. Tak pokud si ty můžete.